český recept. Ať já držku jsem do pravou půl kroku. Teď se ukážeme my dospěláci, jo? Na těch stolech jsou tam nějaké slova, ale to už to možná je úplně zbytečné, protože to bude tak známá písnička, že ji známe úplně všichni. Ještě jednou děkuju dětem ze základní školy, paní učitelkám, že to tak krásně nacvičili, paní Fotíkové, která jako sbormistrině je tady vedla. Děcka, a teď se přesuneme, až vidíme všichni na ten stromeček. Pomaloučku, je to všude plno káblů, hadic a různých takových věcí. Tam, jak je to světlo, tak zatím se to možná rozsvítí. Vidíme? Ještě ne. Dospěláci můžou být samozřejmě dozadu. Pozor, pod nohy, děcka, pozor pod nohy. Na to bude šlo vidět.
Děcka, a nemusíte tak daleko chodit, protože za chvilku se vás budeme vracet zpátky. Takže teď můžem počítat? Děcka, můžem počítat? Všude jinde rozsvěcuje stromek nějaký elektrikář. U nás to rozsvěcuje pan starosta. Takže začneme, jo? 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď!